Dámy a pánové, finální hrací dny eliminační fáze už jsou u konce a dneska zjistíme, kdo se dostane do playoff do Royal Arena. Budeme mít naše picky pořád v pořádku. FaZe Clan, G2, Navi, Heroic, Vitality a Cloud9. Všechny tyto špičkové týmy mezi sebou rozstřelí posledních pár míst v playoff. Dneska se ale neobejdeme bez překvapení, takže určitě dokoukejte to video až do konce. Hoď tam like, odběr a jdeme na to. Ve třetím hrací mě se potkali Imperial a FaZe Clan, kteří se téměř s lehkostí po nich přejeli a vyhráli na obou mapách 13-8. No ale na dalším chlapci šli na řadu Virtus Pro a Turci z Eternal Fire. No a pojďme si připomenout, jaké týmy musí Eternal Fire obehrát. Působícího Major šampiona Vitality, Major výherce FaZe Clan a momentálně je čekali Virtus Pro, kteří také mají jeden titul v kapse z Rio Majoru. Ale kdo tady říká, že to tady bude lehké? Pokud se chcete stát šampionama, musíte ty šampiony nejdříve porazit. Nakonec teda Virtus Pro poráží Eternal Fire na první mapě, pak Turci teda vracejí svůj úder na svém piku, ale na rozhodující třetí mapě Eternal Fire prostě nepouštěli Virtus Pro do sajtu a s velkou senzací obehrávají dalšího major winnera a tímto se dostávají do playoff korenského majoru v CS2. No a je to poprvé, co se turecký tým dostal takhle daleko na tak velkém šampionátu. Jejich kapitán Mayer v tomto rozhovoru se dokonce i přiznal, že vstával v 7 ráno, aby se pořádně připravil na ten zápas. This age I'm doing my best peak of my career. I never give up, I always try hard, I always work hard. Like I wake up 7 this morning, I watch 5 maps for them. Like I knew everything on all the map. Like I said to myself, if I need to do it today, it's today. Like I don't want to have regrets. I give everything. I'm very happy that I win. Thank you for your support, guys. We feel that. Thank you very much. I hope you're happy. Je to vlastně jeden z důvodů, proč si myslím, že ten turecký tým předvede ještě hodně dobrý Counter-Strike na tomhle tom turnaji. Nakonec se favoriti obou zápasů Vitality a G2 porážejí svoje zápasy 2-1 na mapy a i když to bylo docela close, tak výhra je výhra. G2 touto výhrou mají v příštím kole šanci se dostat a kvalifikovat do playoff, mezitímco Vitality se naopak už do toho playoff dostali. Zatímco se ostatně dostali do playoff, tak Heroic mezi tím prohrávají Pain Gaming v totální senzaci a Heroic se asi očividně zase nevyspali, protože 15 vyhraných kol na obou mapách proti takovému týmu je hodně nedopustitelné. No ale teď nás čekaly ty největší bangry, takže určitě dokoukej tohleto video až do konce, aby se nic nemyslnul. No ale nás čekal hlavní zápas tohoto hracího dne. A jak vám jenom závidím, že máte to štěstí se na ně teďkom podívat. Navi Cloud9, nebo měl bych snad říct starý Navi a nový Navi internacionální, jdeme na to chlapci. První mapa, pick Navi 7-4 a Hobby tahá tohoto 1v3 kolo pro svůj tým a nenechává tím Navi si vytvořit sebe menší náskok. S vyhraným klačem Cloud9 vyhrál i nejdůležitější pistolkové kolo, ale i přesto to vypadalo, že Cloud9 začal docházet šťáva a hodil by si jim nějaký ten trenér navíc. Kon na to stavit, bystřeji, bля, Kirill, nahu, šo ty odkýdываєш, bля? Пиздец, куда он кидает гранаты? Всех убили, а троих главных. Ну все, ну, такая команда, как Cloud9, она такое вообще не отдает. Если Элик и Илюха обучили их. Такое не отдает. Что делает Кирилл? Co dělat Kirill, nepoňat. A asi jim ty rady od profi trenera docela pomohly, tím se dostali do matchpointu 12-10 a kdyby tady Cloud9 realizovali dobrý execute v přesile, tak by to mohlo být už GG. Navi tuto hru nakonec dovádí do prodloužení, ve kterém se jim podařilo zlomit Cloud9 a chytit na hloupých chybách. Navi teda berou první mapu a my jdeme na Ancient, na kterém se teda stejně dlouho neohřejeme, protože Cloud9 mají hodně dobrý Ancient a tady jako ani nebylo moc co ukazovat. Takže se radši jdeme hned posunout na třetí mapu a rozhodující. A rovnou na rozhodující mapě to byl už jiný příběh, protože Navi za poslední rok mají 4 výhry a 0 proher na Overpassu a uvidíme, jestli si vůbec Cloud9 škrtnou na jejich mapě. První pistolkové kolo nešlo absolutně podle představ žlutočerných a Cloud9 ucítili ten zápach takové té výhry sladké už v prvním kole. 2-0 a podívejte se na to, jak tady Exile prosníkoval přes Smoke, odchytil Jayla dozad a vzpomněl si, že vlastně taky umí střílet a nenadarmo byl nejlepším riflem roku 2022. No ale koukněte se na tohle tu šílenou statistiku. Pokud se ale koukneme na stav zápasu, tak ta až tak šílená nebude.
Klovny totiž byli dost vyhejtovaní za absenci jejich vypaře, že vlastně nemají žádného vypaře v jejich týmu. Ale víte, co si klovny vůbec o vašem AWP myslí? No a kdo by to mohl jen říct? 12-2, Kirill Bůmič byl vyhozen z týmu Navi před 2 lety z důvodu reputacionálních risků. Ale dneska je to on, který zničil Navi, pomstil se jim a vyšel do playoff. Chlapáci, poprosím minimálně 200 lajků na toto video pro Kirilla Bumiče, ale tohle není ještě všechno. Čeká nás poslední, 4. hrací den, ale ještě předtím se podíváme na to, co tam zase ty Falcons vymýšlejí. No a kdo neví, tak teda teď tým Falcons, ve kterém jako host například hrál i Simple na chvilku, vydali vlog z hlavní RMR kvalifikace na Major, kde se ukázaly záběry z týmu předtím, než měli hrát poslední zápas o postup. Tyto záběry pak po nějaké chvíli smazali, ale co se jednou objeví na internetu, to na tom internetu už zůstává. I have to point my finger at you. Changing mouse when you had a tournament where you played really well, it's a risky move in my opinion. I don't know if it's the same mouse or if it's a new mouse. Forgetting your Ineos, for me you're totally gone mode. And you're sitting on fucking Nvidia and changing in the middle of the game. It's fine to have a bad game. But there's just so many circumstances that fucks it up before the game. And the reason I'm getting angry is because I know you're fucking better than that. You showed such improvement, but we fucking need you. My weakness is my aim. Your weakness, your strength is your aim. At the fucking Katowice, you had the most insane Pretty aim. So good. One of some of the most insane aim I've seen. Don't change your mouse before the RMR and whiff because of it. This thing with changing mouse, it also tilts me. Like, I see you, bro. Like, I'm in off angle, secret. Memil spotted them crossing secret. And you're whiffing 20 bullets on a guy jumping around. Like, I never seen you whiffing. And this is probably because of your changing mouse and settings and watching donk settings. And it just makes you feel uncomfortable. Stick with your settings, you are hitting insane, bro. Like, I know that Mo would never miss this guy 20 bullets in the back. No a co si myslíte vy o takovém inside info? Zasloužil se Boros něco opravdu takového? Nebo to nebyla jeho chyba? No a nás teprve čekal to nejzajímavější. Poslední den elimination fáze. Tyto týmy jsou momentálně ve skóre 2-2 a dělí je pouze jenom ten nejdůležitější zápas, který rozhodne, jestli jejich těžká práce skončí takhle těsně před tím nejzajímavějším, anebo to, jestli se toto všechno doopravdy vyplatilo. No a nejsou tady jen tak ledajaký týmy. G2, Navi, Virtus Pro a FaZe, hlavní favoriti tohoto šampionátu, mezi sebou bohužel musí rozehrát poslední 3 místa do playoffu. No a začali nám FaZe Clan a Complexity. 0-0, pistolkové kolo, Complexity si moc nezastříleli a tak prohráli první. No a s nima se muselo bohužel něco stát, protože FaZe Clan nazbírali náskok 7 kol, no a po tomhle tom kole se Complexity podařilo vrátit zpátky do hry. Polovina teda skončila nakonec 5-7 v prospěch FaZe Clan a Complexity si vzali to nejdůležitější pistolkové kolo, no a kdo ví, co by bylo, pokud by Frozen tady v tomhle tom nejdůležitějším kole zastavil Complexity, jak by vůbec ta hra jako dopadla. And now with the 5-7, he's been absent for a few rounds here. The Desert Eagle started to connect, and FaZe, they've done it. Hot that saves you from that kind of thing. Nakonec teda FaZe Clan poráží Complexity na první mapě, stejně taky jako na té druhé, a postupují do playoff koreanského majoru. No! Nice, boys! First game in the playoff! Let's fucking go, boys! No a Navi mezi tím hráli proti Pain Gaming, týmu, který asi jako nikdo nečekal, že bude hrát v zápase o postup. Jsou tady totiž nejslabším týmem z posledního hracího dne, takže by to pro Navi mělo být docela jednoduchý uhrát. Navi teda nakonec vyhráli první polovinu 9-3 a pro vyhraném pistolkovém kole se zdálo, že by měli uhrát tuto mapu už do konce. No ale Pain Gaming se nechtěli jen tak jednoduše vzdát a brazilská naděje začala pomalu, ale jistě comebackovat. Nakonec teda král Newku JL si o tom vašem comebacku myslí teda něco jiného a Diglem vypíná jednoho, pak druhého a tímto vyhrává důležité kolo s pistolkama. Pain Gaming se po něčem takovém už neodklepali a Navi dovádějí tu hru do samotného konce. Stejně tak jako Mirage, kde málem odevzdali comeback.
Ale teďko nás čeká snad to největší drama na tom mesto majoru. Mělo to být v tomto posledním zápase, a to o postup, buď to budou G2 nebo Virtus Pro. První playoff pro Monesiho, anebo šampion Ria nevyjde ani do playoffu. Overpan začal pro Virtus Pro z velkých problémů, Monesi ještě ani jednou nehrál v playoff majoru, takže se na ten zápas asi nehorázně připravil. Za stavu 7-11 si Ilja Monesi zahrál na starého dobrého Sašu Simpla, protože koukej, jaké jen fliky tady rozhazoval. No a někdo ale mi sakra vysvětlete, takový kol za stavu 12-11, co si asi musel dát Huxe, aby zakoloval něco takového, vyjítí do smouku bez sebe menšího granátu. Virtus pro nakonec se tu hru dovádí do prodloužení a koukni, čím to vlastně všechno skončí. In OT, 16-14. Virtus pro teda byli na hypení a nabití díky comebacku na overpassu, protože na druhé mapě totálně zničili G2. Nicméně G2 se ale jen tak jednoduše nevzdávali, dorovnali to do stavu 7-7 a to, jak Monesi dožnul tyto kulky při defuzu, zachránilo G2 před disastrem. Mir se ale v příštím kole ocituje v klači, který rozhodne, jak skončí ten zápas, pokud vyhraje to kolo. A pokud se podaří G2 zlomit, protože v příštím kole nečeká nic jiného než low buy. Toto zlomilo G2 a proto kupují do nuly a tohle to díky bohu je záchrana pro G2. Nakonec to je 11-11, sice se zachránil od konce tohoto zápasu, ale situace je pořád samá, nákupy se sice vyrovnaly, ale kdo prohraje tohle to kolo, tak prohraje celou mapu. Virtus pro dlouho čekali na nějaký agresivní pík od G2, ale VP nakonec úspěšně uhádlo site, na kterým se nacházel jenom samotný Niko. A tohle, tohle to už bude jenom retake 4v4 a nejspíš save pro G2. Scramble bodies over, everything is on the line for G2 here. Both teams, their money at the end of the tether, at the end of the rope. The winner of this is teed up to win the map. A jak už jste pochopili, tak Bplant je jeden z nejtěžších sajtů na retake. Pokud by tam G2 šli, tak by Virtus pro nejspíš přestříleli a zůstali by bez peněz. Což by na 99% už znamenala prohra a Virtus pro by postoupili do playoff. Nakonec teda Virtus pro nekambeknou, nevyhrají ani třetí mapu a tentokrát se jejich cesta na major ukončila v jednom jediném momentě. No a aby to nebylo málo pro Virtus pro, tak očividně nějakému bohu Counter-Strikeu to asi málo bylo a při stavu 0-5 na třetí mapě se Virtus pro stal ten bug, kvůli kterému Fame ztratil asi 5 sekund na to, aby skočil nahoru. No dneska to už stát nemůže být horší. Monesi se taky nakonec v interview vyjádřil na tohle prokleté kolo. He was crushed because like Rasmus Hooksy, he was saying on 11-11, 4v4, if we're not gonna kill one guy, we're gonna save. And somehow James died. I didn't know, maybe he overpicked. I thought he was overpicking, but like he crushed and we just won a round. I don't know, it just that shit can happen and I don't think it should happen like on a major, you know. Celé z toho zápasu už jsme nakonec jenom dostali Monesiho, který se už jenom radoval, že konečně si zkusí, jaký je to si zahrát v playoffu na major. Nakonec-to, blять. Ну наконец-то. Наконец-то мы в плей-оффе. Ну а теперь пора выигрывать ебаный мажор.